sobotu 9. dubna se v Kostici konal večer Františka Třetiny. Od první chvíle velmi vydařený a krásně připravený večer pod taktovkou děvčat z ženského sboru Kostičanky. Tento večer byl na počest skladatele, výtvarníka, básníka a dopisovatele několika deníků kostického rodáka Františka Třetiny. A právě jeho tvorba dominovala dnešnímu večeru. Na večeru se podíleli soubory nejen z Kostic, ale i z širokého okolí. Mezi soubory jsme mohli najít i taková jména, jako jsou sourozenci Baťkovi, sourozenci Dvořákovi, mužský a ženský sbor slováckého kružku Koňare z Poštorné, dětský sbor Kostičánek a další. Jak vznikl nápad uspořádat večer Františka Třetiny, jsme se zeptali Mileny Hrabějové, hlavní organizátorky akce. A tato myšlenka na pana Třetinu, to už nám tak hlodá v hlavě už tak třetím rokem. A pořád jsme se nemohli odhodlat, až teda konečně se to uskutečnilo a jsme strašně rádi, že nám to tak vyšlo. A děvčatům strašně děkuju, protože všechny byly zapojené do této akce a je to paráda, že se tak držíme při sebe a máme perfektní kolektiv, mladý sbor a já už jako penzista už pomalu budu končit a předávat druhým, mladším. My jsme natáčali CDčko před těma třema rokama, děvčata je to tři roky, že? A tam jsme si vybrali vlastně na to CDčko jeho písničky. No a v té době tak nám to začalo vznikat ten nápad, že bychom mohli ho trošku pozvihnout, protože v okolních dědinách mají nějakého skladatela, nějakého zpěváka, tvrdonice slavnosti, Severin. A my tady tohoto našeho rodáka, pana Třetinu, a tak jsme si řekli, proč my bychom ho také nemohli trošku vyzvihnout, když má tak nádherné věci. No a tak se to konečně podařilo. Doslova plný sál si vyslechl nespočet pěkných písniček. Lidé se veselili po celý večer, pili víno a tak jsme se některých interpretů zeptali, které z těch písniček Františka Třetiny je při zkouškách i vystoupení nejvíce oslovili a jak na ně působí. My jsme si vybrali od Františka Třetiny právě na tento pořad písničku U tej boží muky. Nádherně se zpívá. O lásce, o neštěstí, o vojně, která už tady v dnešní době vůbec není, takže nádhera. My máme hymnu našu od pana Třetiny a je to hned ta první a jmenuje se Povídají lidé, co nás málo znají. Vlastně ty písničky vyjadřují ten život na tom poruží. Hlavně u pana Třetiny jsou ty písničky takové smutné, takové vyjadřující ten těžký život na podluží. My zpíváme vlastně, ten náš sbor zpívá písničky většinu nebo veškeré písničky z podluží. A teď jsme právě došli na to, že i pan Třetin má krásné písničky, které použijeme samozřejmě dál v našem repertoáru, kamkoliv půjdeme zpívat. Mužáci z Poštorné nespívali jen písničky Františka Třetiny. A tak jsme se zeptali blíže na jejich repertoár a oblíbené písně. Jsou to písničky, které jsou zapsané pokud možno na podluží a pokud možno na chorvátském podluží, to jsme my, to jsme my Poštoraní, Charvačani, Stará Břeclav, to jsou ty Chorváti, takže ano, ale samozřejmě zpíváme celé podluží, není nám to žádným způsobem cizí. Třeba zrovna první písničku, kterou zpívali mužáci za Tvrdonicama, máme taky v repertoáru a ani jsme nevěděli, že ho napsal pan Třetina. Takže to je zase krásné na tom, že ty písničky putují napříč sborama a napříč rokama a už potom ani nikdo neví. Generační záležitosti, zkrátka, co je pěkné, to je chytlavé, chci to slyšet lidé, líbí se to aj nám jako interpretům, takže proč ne? Na podluží si lidé odjakživa pomáhají a i soubory se schází na společných akcích. Pokusili jsme se tedy trošku proniknout do zákulisí příprav folklorní akce, kde jsou interpreti z celého okolí. My jsme byli pozvaní už před 5 rokama, myslím, do Poštorné.
A jelikož zpíváváme na předhododní zpívání, nějaké to májové zpívání a tak dále, a poštor nám a zároveň s náma hody, nikdy se nám nepodařilo, protože jsme tady žádný takový večer neměli v této době, a tak jsme měli za úkol nebo povinnosti oplatit jim to na jejich pozvání, takže jsme jich konečně mohli pozvat k nám, aby jsme jim oplatili zas tady no, to pozvání jejich. No a jinak chodíme, Tvrdonice to si vypomáháme pořád, protože to jsme skoro jedna dědina, takže tak nějak. Ale jinak známe se hodně těch sborů, ale to se tak točí, my u nich, to je jedno třeba, dejme tomu, poštona, teď jedeme do Chorvatské, tak zase budeme mít povinnost oplatit nějak, a tak se to Moravská Nová Ves, takže tak. A jak jsou s pozváním od Kostických spokojení přes polní? Jak se večer líbil domácím? Je úžasná atmosféra, příjemní lidé, a sami máme dobrý pocit, že jsme to dobře odspívali, máme dobrý pocit z dobře vykonané práce. Jo, jo, a tady ta atmosféra lidí, úžasné. My do Kostic a s Kostičanama spolupracujeme léta. Dokonce jsme zpřízněni různě jako rodinama a tak dále, protože Podluží je malé a v Kosticách bylo vždycky dobře a je nám tady dneska dobře také. No, je to úžasný večer. Dnešní večer připravili naše děvčata, Kostický ženský sbor, a je to úžasný večer. Zaprvé ten sál je krásně připravený, květiny na stolek, květiny na pódiu, a my jsme sami zjistili, když vlastně nás jakoby ženy pozvali, i když jsme místní sbor, jak nás pozvali na tento večer, tak jsme sami zjistili, jaké nádherné písničky má, nebo složil pan Třetina. My už jsme natočili něco se sourodcema Baťkovýma, náš sbor natočil dvě písničky, ale teď máme čtyři nové písničky pana Třetiny a jednu Zdeňka Baťky. A jedna pěknější jak druhá. Nádhera. Já jsem s dnešním večerem neskonale spokojená. Byl nenásilný, byl milý, byl radostný. Všechny písničky, které se tady odspívaly, byly ty nejlepší Františka Třetiny, a myslím si, že nejenom já, ale všichni, co tu dneska byli, mohou být spokojeni. A že byl večer opravdu vydařený, přiznávají i organizátorky, děvčata ze souboru Kostičanky. Měli jsme z toho obavy, ale bylo to nádherné. Opravdu všechny ty zpěvy, a musím říct, že to byly těžké písničky a nové písničky, a všichni se toho zhostili teda na jedničku, a myslím, že už podle účasti tady v sále to můžeme jenom hodnotit pozitivně. No prostě pocity jsou skvělé, všichni se dobře baví, zábava je v rozjetém proudu, takže úplně všechno bezval. Já myslím, že ty reakce byly jako vesměs příznivé, a takže bude pokračovat celý večer. Po to se můžu podepsat. Já myslím, že jsem byli ze začátku trošičku nervózní, jak večer dopadne, ale pěkně se vyvedl. Já myslím, že to byl krásný večer. Krásný, nádherný, spokojenost, určitě, paráda. Souhlasím se všemi. O závěr hlavního programu se postarali hromadně všichni účinkující. Když všichni společně zpívali písničku Františka Třetiny, Tá kostická dědina, kterou si na závěr reportáže můžete vychutnat s námi. Tak zase někdy příště na příjemném setkání v Kosticích.